Strana 20, cvičení 6, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohu. Z domu do školy vede cesta dlouhá 1,5 km a z domu na hřiště vede cesta dlouhá 0,9 km. Okolik kilometrů je delší cesta do školy než cesta na hřiště? Okolik kilometrů. Tak, hm, takový jednoduchý zápis. Z domu do školy je cesta dlouhá. Tak, jedna pět desetin kilometrů. A teďka z domu na hřiště. Z domu na hřiště je dlouhá 0,9 kilometrů. tak to je méně, takže dejme to takhle. Tak 0,9 kilometrů. A teďka je cesta delší, takže nám vlastně jde zjistit tohleto. O kolik je delší? No a když to tady mám takhle krásně znázorněné, takže vidím, že od tohohle celku já uberu tuhle tu část a zjistím tohleto. Takže 1,5 km minus 0,9 km. No, to si trošku můžu v hlavě i trošku rozložit. Tak 9 desetin rozložím na 5 desetin, uberuje a jsem na jedné celé a ještě mě tam čtyři desetiny zbydou, takže od jedné celé, když uberu čtyři desetiny, tak mě zůstane šest desetin. 6 desetin. 0,6 desetin kilometru. Tak, podíváme se. Je to tak, výborně. No a teďka mě napadá, tady se ptali na kilometry. Kolik je to metrů tohleto? tohle. A jak je to v metrech? Pro ty hloubavější je tady problém.